Surovina představuje základní vstup, který používáte při výrobě svých výrobků. Každá surovina v aplikaci odpovídá konkrétnímu produktu od konkrétního výrobce. U suroviny můžeme nastavit řadu důležitých informací, které nám výrazně usnadní každodenní práci. Zadáváme zde například název suroviny, dodavatele a nákupní cenu. Díky tomu máme vždy přehled o nákladech a skutečné ceně výroby. Velmi důležitou součástí suroviny je také čárový kód, neboli EAN. Právě podle EAN kódu se suroviny automaticky mapují na ceníky dodavatelů, díky čemuž se ceny u surovin průběžně aktualizují a zůstávají vždy aktuální. Dále můžeme u suroviny evidovat nutriční hodnoty, které se následně propisují do receptur a hotových výrobků. V neposlední řadě je možné ke každé surovině přidat poznámku, například informace o kvalitě, balení nebo specifických vlastnostech suroviny. Suroviny tak tvoří základ celého systému a společně se skupinami umožňují přesnou, přehlednou a efektivní výrobu. Pro vytváření surovin máme v aplikaci dvě možnosti. Surovinu můžeme vytvořit manuálně nebo plně automaticky pomocí EANu kódu. První manuální vytvoření suroviny v levém menu otevřeme sekci suroviny a přejdeme do přehledu surovin. V pravém horním rohu klikneme na tlačítko Nová surovina. Otevře se nám formulář pro vytvoření nové suroviny. Výběr skupiny. Nejdříve je potřeba surovinu přiřadit do skupiny. Máme zde dvě možnosti. První možnost je vybrat existující skupinu, například polotučné mléko trvanlivé. Druhá možnost je vytvořit novou skupinu kliknutím na tlačítko Vytvořit novou skupinu. Otevře se nám stejný formulář, který jsme si podrobně popsali v tutoriálu ke skupinám. V tomto tutoriálu použijeme existující skupinu polotučné mléko trvanlivé. Základní informace o surovině. Do pole název varianty zadáme přesný název produktu, například Tatra trvanlivé polotučné mléko 1,5%, 1 litr. Dále můžeme vybrat dodavatele. Toto pole není povinné, ale slouží pro lepší orientaci a přehled. Další nastavení suroviny. Následně vyplníme další důležité údaje. Cena balení, množství v balení, mililitry, počet kusů v balení, minimální zásoba čárový kód, EAN, nutriční hodnoty, poznámky u položky. Minimální zásoba nastavujeme hranici, pod kterou nás systém automaticky upozorní na nízký stav skladu, abychom se nedostali pod požadované množství suroviny. Po vyplnění všech údajů klikneme na Vytvořit surovinu. Dva automatické vytvoření suroviny pomocí EAN. Druhou možností je automatické vytvoření suroviny podle EAN kódu. Opět přejdeme do sekce Suroviny. Šipka Přehled surovin. Tentokrát ale vyplníme pole Zadejte EAN. EAN kód můžeme načíst pomocí fotoaparátu přímo z produktu nebo zadat ručně. Následně klikneme na tlačítko Najít. Systém nám zobrazí daný produkt u všech dostupných dodavatelů spolu s aktuálními nákupními cenami. Klikneme na Vytvořit surovinu. Následně už jen vybereme skupinu, například polotučné mléko trvanlivé, a můžeme vidět, že veškeré údaje jsou automaticky předvyplněné. Doporučujeme si data vždy krátce zkontrolovat, zda odpovídají skutečnosti, a poté kliknout na Vytvořit surovinu.